Takže vyšel Battlefield 4 Night Operations. Je to free DLC a obsahuje jednu mapu. Původně v CT se pracovalo na třech mapách, na Zavod 311, Golmud Railway a Sichou Shanghai, ale mají hotovou zatím jenom tady Zavod, který nazvali Zavod 311 Graveyard Shift. A ta mapa je spooky, strašně moc spooky. Když prostě přestanete chodit a hrajete s malým počtem hráčů a slyšíte prostě tu ambienci, jak prostě tam jsou nějaký cikády a nevím co všechno, je to zasraně scary, jakože fakt hodně. To za prvý. A za druhý ty další mapy tak vyjdou postupně v tomhle DLCčku. Další věc je, že v Originu se to pod vlastně expansion packama u Battlefieldu neukazuje. Musíte jít přímo na stránku obchodu a napsat tam Battlefield 4, Battlefield 4 Night Operations a ono to najde a musíte to jakoby koupit za $0 a budete to mít. Takže co se změnilo od původního závodu? Well, ten základ té mapy zůstal samozřejmě stejný, jsou stejné budovy, ale změnil se celkově čas, v který se ta mapa odehrává, logicky. A myslím si, že se s tím hodně pohráli, že to není jenom, že prostě změnili, nebo že dali pryč slunce, nebo prostě změnili jenom direction light, ale celkově se s tím hodně vyhráli, protože to stmavili, dali tam krásný prostě fog v dálce a u země, takže to vypadá ještě víc spooky, než to je. Pak si pohráli vlastně s infrared scopama, se světlicema, se vším tímhletím, aby to všechno dávalo dohromady smysl. Auta a tanky dostali světla dopředu, aby byly vidět. Dopředu i dozadu, to je světla. Helikoptéry, tak jak jsou minigany, tak ty mají obří světelný kanony u těch miniganů. Když na vás střílejí a ještě vás asi osvětlí tím světlem, tak je to prostě úplně hustý. Ale není to frustrující, je to fakt hustý. Nemůžete říct, že prostě vás to oslepilo, že jste to neviděli, nebo že jste nevěděli o tom vrtulníku. Vy to víte, že tam je. Můžete se schovat někam, to je váš problém, když vás sejme. Plus, když vlastně jste ve vrtulníku a střílíte s ty minigany, tak to světlo vám zas tak velký rozptyl kam koukat nedá, takže si myslím, že to je v pohodě udělaný. Potom vlastně tady jsou rozmístění takovýhle světla po celé mapě, který tu mapu tak nějak osvěcují, aby bylo trošičku vidět. Ale jsou tady na mapě i místa, kde je kompletní prostě tma, pokud nepoužijete flashlight nebo infrared. Jakože nula světla, fakt úplná tma, když vlastně u závodu, tak mezi těma dvouma hlavníma budovama, tak tam je takovej ten koridor, tak ten je kompletně černý a bude to vidět dál v tom videu. Takže tam je to docela špatný a jednou se stalo, že jsem se tam spawnul a já jsem sakra prostě neviděl, kde jsem, neviděl jsem flashlightu, neviděl jsem, co mám dělat. Nakonec jsem se z toho nějak vyhrabal opakovaným mačkáním bez hrníku, jsem se z toho nějak dostal. Ale to fakt to je luxusní a ty světla se dají zničit, některý prostě můžete rozstřílet a zničit. A další věc je, že jsem viděl na netu, že si lidi stěžují, že určitě si všichni hráči zvednou jas úplně na 100%, úplně nad 100%, nějakých 200%, a že uvidějí všechno. Neuvidějí, protože tady je ten fog, to za prvý. A za druhý, když je někde tma a je tam prostě úplně černo, tak i když si dáte jas na miliardu, tak tam to černo pořád bude. Nebo to černo dělá bílo, ale nic se vám tam nevyrýsujete, nic tam prostě neuvidíte. Takže vám jasně nějak extra nepomůže. Tady ty záběry, co vidíte, tak jsou se 100% jasem. A to nějak nepřijde, že by to bylo nějak extra, teda. Že by to bylo nějak extra nadhodnocený. Přijde mi to furt fakt hodně moc tmavý. Jasně, nehrál jsem si s jasem v ovladačích a podobně, ale jak jsem říkal, když je někde černo, tak je tam prostě černo a nic z toho neuděláte. Další věc, co tady ta mapa nabízí teďkonc, tak je fakt úplně luxusní věc a to je, že můžete být kompletně tichý zabiják. Prostě si vezmete bolt action sniper, hezky si na to dáte dvakrát infrared scope, dáte si k tomu tlumič a máte prostě luxusní zážitek. Lidi vás nebudou vidět, budou překvapený a vy si můžete krásně na ně koukat a všechny uvidíte přes tu infrared scope. Tady je vlastně, vidíte ten tunel teďkonc, pokud nějak nesestříhám, tak za chvilku ho uvidíte. A tam je fakt darkness a když se ty světla tam na boku zničí, tak je tam, jak jsem říkal, úplně kompletní tma. Tato mapa se mi fakt líbí, není to žádný prostě jenom snížený jas, snížený světla, ale fakt si tu mapu vyhráli, aby
dávala smysl vůbec celkově, aby se někdo dobře hrát. A jak jsem říkal, zkuste si zahrát s 10 hráčem a třeba Gunmaster nebo něco a budete posraný až za ušima. Děkuji za zhlédnutí a uslyšíte mě u dalšího videa. A ještě vás upozorním, že dost často teď streamuju a až vyřeším problémy s internetovým připojením, s mým providerem, tak se pokusím streamovat co nejčastěji, už jsem streamoval asi 3x, 4x. Byla to docela zábava, občas se tam pár lidí ukázalo a za to jim děkuju. Takže tohle je opravdu všechno. Děkuji za zhlédnutí.